Začalo to všechno tím, že jsem si tu knížku přečetl a já jsem se zamiloval. Bojím se. Já jsem dneska rozbrečel. Normálně si slíkl rejžu, vole. Nechci ho nemocnit kvůli blbýmu filmu. Pan učitel nechce, aby mě ztratil, jako abych nešel ze školy někam, protože teď má herce ve třídě. Žádný takový nebyl a už myslím, že žádný takový ani nebude. Hodně výjimečných okamžiků. Fucking good. Tiše a akce. Na barvené ptáče v mém životě reprezentuje 11 let mýho života.